že Riot vyhodil nějaký zaměstnance za to, že byli toxic. To jsem třeba nevěděl. Tak ukaž pana Nikolaje. CEO of Riot Games was exposed for having someone else increase the rank on his League of Legends Cože? Tryndamera někdo boostil? account. After being exposed, he apologized, banned his own account, and even made a donation to a charity. At the To fakt? Ježiš, on account shareoval v roce 2012. We do think it's not cool, so donating, finding myself 10k. Ne, takže ho nikdo jako nevybustil, on asi jenom někomu půjčil účet v roce 2012. Ale jako rozhodně vím, že v roce 2012 nebyl Master Tier, ani Grandmaster, ani Challenger, nic takového. V roce 2012 nebyl ani Diamond snad. Nebo jo, Diamond byl, to byl nejlepší L Diamond. No nevím, jak moc ho vybustil někdo, no, jako... At the end of the day, everyone makes mistakes. Though here we usually talk about mistakes made by players of the game. Today we instead look at times when the developers themselves got caught in some unfortunate situations. From the CEO getting boosted, employees being disciplined for their Já si vlastně pamatuju, že nějaký zaměstnanec Riotu napsal někam, že chce, aby Tyler, aby se předávkoval kolou a chcípl nebo něco takového. Jako Coca-Colou, víš co? in-game behavior, all the way to even employees getting fired over their leaked Discord messages. To tam asi bude, But before we get into that, today's video is sponsored by Raid Shadow Legends. You've heard of the game, now comes the Raid animated series. Me watching the League of Legends anime. Me watching the Raid Shadow Legends anime. Call of the Arbiter is a limited, highly produced animated series detailing the Raid lore, which Raid Shadow Legends má anime. Is surprisingly quite good. The first episode is available already, with new episodes releasing every To bude strašná močovina, ne? week, which you can watch within the game. And speaking of the game, Raid is adding a ton of Call of the Arbiter related content, including champion bios, letting you learn even more about the Raid universe. Regardless, there's never been a better time to jump into Raid. And whether you're new to the game or not, everyone logging in within now and July 24th will be able to obtain R-Tag. He is Gallic's dad, who gets mad at him for something. Ork z Vovka nějaký. Trál z Vovka. You gotta watch the show to understand. No spoilers. Anyway, jump into Raid today by scanning the QR code on screen or by clicking the first link in the description and start your journey. Thank you to Raid for sponsoring today's video. This is Discord, a social messaging platform that you're probably familiar with. You're also probably familiar with online influencers and popular figures being cancelled over their leaked messages on Discord servers. Well, Riot employees are no strangers to getting in trouble over sharing their opinions on Discord as well. And there was no greater example of this than the time a Riot employee publicly gave his opinion about Tyler 1, a streamer who at the time was banned from streaming the game due to being a toxic player. After a user on the official r/League of Legends Discord said something regarding freeing Tyler 1, the lead experienced designer at Riot Games, named Riot Sanjuro, sent a variety of interesting messages. Free Tyler 1 to make 100k a year being a dick in a game he didn't even make. He looks like a damn homunculus. Honestly. Co to je za slovo, počkej. Jsem nenašel. Je to nějaký film starý. Člověk stvořený lidským senem a ptačím vejcem? Aha, mini člověk. Ok, dobře. Tak jo. Honestly, it's fine. He'll die from a coke overdose. Vidíš, umře z předávkování kolou, ale co myslí tím coke? Co tím myslí? To nebude Coca-Cola, ne? Testicular cancer z těch všech steroidů. Jako vypadá hodně nabušeně, ale byl až tak velký, že vybral steroidy. Tak znova překladač. Nemyslí tím kokain. Cox? A jo, Cox, no. To bude cola. To je Coca-Cola. To je kokain. Or testicular cancer from all the steroids. Then we'll be Gucci. At this point, the other users on the server were shocked at this Riot employee openly saying these kinds of things. This guy isn't Honor 5, I can tell you that much. Later he says, quote, "You know how much bullshit he caused me, personally? I've spent many hours of my workday dealing with his bullshit," seeming to imply he had a personal reason to be upset with Tyler. All of these messages would go on to be shared on a Reddit post that gathered over 38,000 upvotes and over 8,000 comments, including one comment from the rioter himself. Dude, come on. That's my personal take on the situation. I don't speak for the company on live chat.
I'm my own person. This comment would go on to be one of the most downvoted comments on the entire website. With over 19,000 downvotes, it is the 7th most downvoted comment on Reddit. Overnight, Riot Sanjuro became an infamous celebrity, and the term "will be Gucci" was being used as a meme. But most importantly, this all happened during a time when Tyler had been banned from the game for over a year, and he had been pleading to be unbanned. So, with a Riot employee publicly wishing horrible Já myslím, že to Rioťáka vyhodili, no, nakonec kvůli tomuhle. things upon him, what would his response be? Well, instead of rolling with the hate and criticisms that this man and Riot were receiving, Tyler took the high road. It really sucks that some people hold a massive grudge versus old T1 and refuse to acknowledge I've changed. With that being said, I have no hard feelings towards the guy. No, změnil se Tyler One, hoši? No, jako není už tak toxic, že? Nesabíhá to za Korkyho midem, to jako určitě ne. No, jako někdy je toxic, ale tak to jako není to asi nic hroznýho už, no. On se spíš s tou toxicitou jako proslavil, nebo jak to říct, to pak se na to vystřelil, že jo už. Hrál americký fotbal na střední a dělal powerlifting. Já vím, no, že hrál fotbal, ale těžko říct o něho, jestli bral nebo nebral steroidy, protože on jako je obrovský, ale jako pomohl si steroidama, nebo já nevím, mně přijde, že asi ani ne, těžko říct. Podle mě nebyl jako až tak velký, aby byl jako nechutně nasypaný, ne? To jsou nějaký jeho fotky. Jako on není zase tak veliký, aby byl nasypaný, podle mě. Aha, vidíš, to je, jakoby podle mě tohle není nasypaný. Tohle ještě je docela jako naturální forma, ne? Co tady je další, ukáž. Třeba málo cvičí a hodně sype. No on to právě ne, však on vždycky na tom streamu mluví o tom, že byl 2 hodiny nebo hodinu až 2 v posilce, ne? Něco takového. On to mluví docela často, myslím, že nevypadá nasypaně, podle mě, ne? Tady ještě jedna fotka. Jako on takhle cvičí už třeba, víš co, posledních 10 let, no, tak podle mě to je v pohodě, no. Jakože, že není nasypaný, bych řekl. No, nevím, já myslím, že ne, ale jako nevypadá na to, bych řekl. Vypadá docela zdravě. Jsou to takový ty nepřirozený svaly. Můj názor, nevím, odhad. Nevyznám se v tomhle. Shit happens. At this point, the rioter would go on to accept that he made a mistake and would leave a formal apology. Reddit, League players, Tyler. I displayed a gross error in judgment last night and wholeheartedly apologize for my comments. They were out of line and not what any of you deserve to hear, especially from a rioter. I'll be taking time away from Reddit, Discord and in-game chat to reflect on how I communicate with Ono, lidi, kteří sypou, tak oni vypadají o dost starší, než jsou. Ze stárnatí kůže, nebo jako máš víc vrásek a některý i zčervenají docela, nebo vlastně většina. Třeba Angel, že jo, je docela jako červený, trošku jako v obličeji, mi přijde. Když ten Tyler nemá takovou jako červenou barvu, podle mě. Ani nevypadá nějak mega staře, vypadá tak na svůj věk, no. Players. Sorry again for the insults and the language. However, users quickly pointed out that this apology was likely not very genuine. Prior to apologizing, he was defensive and was saying that these users were attempting to ruin his life for exposing his messages. His brain actually ran it down mid. Many comments and jokes were made referencing the fact that he would lose his job over these comments. And apparently that does seem to be true. It's unclear if Riot let him go or if he stepped down after all of the drama, but his LinkedIn does indicate that he left Riot around the same time that all of takže asi kvůli tomu odešel z Riotu nakonec, ne? this took place. So yes. Nevíme jako, co všechno musel řešit kvůli tomu Tylerovi zasáčky, že? Ale asi i tak by to nemělo takhle psát jako na Discord, že kdo si to může přečíst jako kdokoliv. Je to blbý pro toho Rioťáka, ale měl radši držet hubu, no. Asi jako... In the end, this is one big story of irony. This guy made toxic comments toward Tyler One, all centered around the fact that he hates him because he's a toxic person, though he didn't realize that in turn he himself was being toxic. Asi se nakazilo Tylera, no, nebo... To even further send the irony, some people credit this whole Riot Sanjuro drama for the reason that Tyler One did eventually get unbanned. It would still be months before Riot would eventually... V roce 2018 dostal unban, no.
Se chvilku potom, jakoby, co zabanovali toho Rioťáka, že? Unbanned Tyler, but it's clear that this situation and Ten stream si pamatuju ještě do teďka, no. Tam měl asi, kolik tam měl lidí? Asi 200 nebo 300 tisíc lidí, ne? Nebo možná 400, nevím, něco takového šílenýho. Cosplayoval tam Dravena a oni ho každou hru banovali, myslím, že takže tu první hru, co hrál potom Unbanu, myslím, že hrál Tristanu nebo něco takového. A nezahrál si Dravena nikdy skoro, protože mu to banovali, no, prostě. The way he handled it definitely helped his case. I'll say this real quick. Number one, I do not do steroids. I have never taken any kind of drug like that. Tady říká, že jde bez steroidy, jo? I do not do, no, I don't. I don't do cocaine. No, I don't. I do not drink alcohol. I do not drink soda. Hey, I'm gonna clear up real quick. I don't do any of that. Heads up, guys. A vidíš, já řekl, že nebere kokain a že nepije sodu. Takže tak ten coke může být kokain, ale i cola, ne? To jsem neřekl úplnou blbost předtím. Cancer in my nutsack as well. No, I don't. Nemám cancer v nadseku. And I will never have any of the above. Don't worry. Hopefully. A vidíš, že on jakoby vypadá docela mladě, nebo jako tady ještě mu je tak 22, ne, nebo kolik. To je před 6 rokama, takže. Ale jakože kdyby sypal celou tu dobu, tak už je prostě červený a vypadá daleko starší, než je, podle mě. Hopefully. But as ridiculous as this story was, this wouldn't be the first time a Riot employee got fired for being toxic. Apparently in 2016, Riot was actually disciplining their employees for their behavior in the game. The head of talent at Riot Games came out and said that when they looked back at previous dismissals, they found a correlation between employees who had negative behavior in the game and employees who had poor behavior at work. They stated that a quarter of all fired employees were found to be toxic players. After finding this correlation, čtvrtina Riot zaměstnanců jsou toxika. They now request for new employees and prospects to provide them with their in-game account. Co to mají za monitory všichni? To jsou ty širokouhlí nebo co? To mi přijde strašný třeba. I will say I actually never heard of this until recently, and it sounds like a Black Mirror episode. Imagine not being able to get a job because the recruiter checked your League of Legends account and you were toxic. Apparently this exact thing happened to someone. Take this with a grain of salt, but I found this Reddit comment who stated a job interview at Riot ended with this question. You were chat restricted due to toxicity 4 seasons ago. Why do you believe you communicated the way you did? Že on přišel jakoby na pohovor do Riotu a oni na něho vytáhli 4 roky starý chatlogy, za který dostal mute, nebo chat restriction jenom. Ani ne ban. A oni to na něho vytáhli. GG, vole. Tak to bych neprošel, no. A to ani jako nejsem nějak toxic, vole, jo, nebo jasně občas něco napíšu, ale to spíš dělám pro content na stream, ale myslím, že nejsem nějak vnímaný jako toxický hráč. Jak mě vnímáte, jako toxický hráč? Já myslím, že ani nejsem, ne. Said that they believe that this was the only reason he didn't move forward in the interview process. But despite this being a thing, we can't end the video without mentioning the Riot Z incident. In 2021, a group of independent developers were working on a project named Chronoshift, a playable version of League of Legends from 2000. To jsem slyšel, no, že chcou, že někdo dělá nějaký server, který bude jako ze Season 2 třeba, nebo ze Season 1. 11. As you can imagine, 2011. Riot wasn't a big fan of this and eventually requested to shut it down, but they did it in the worst way possible. Riot sent an employee named Riot Z to handle the situation and he handled it in his own way. Mohli by udělat nějaký, já nevím, lolko klasik třeba, že bychom si mohli zahrát prostě starý lolko, nebo starou 3v3 mapu, že? Ale actually dá se dneska jakoby to stáhnout mod pro mapu, aby ta dnešní mapa vypadala jako ta stará, no, a měla ten vzhled přesně, což jsem si vlastně chtěl zkusit, ale ono to je banable, no, takže váhám nad tím, no. The entire conversation between Zed and the developer was shared online because initially the developer was unsure if this guy was even really working for Riot. I won't read the whole thing here, but this ended up going viral over how unprofessional and cringe the Rioter was. The chat was full of one-liners you'd generally find in anime dialogues. You've obviously put a lot of work into Chronoshift, but I assure you that the Chrono break is coming. I'm here as the not lawyer. If it's directness you prefer, here's what I'm after. Hand over the Chronoshift website to us. After the developer gave his counter-offer, Zed ended the chat by saying, I wish I could say it has been a pleasure. This conversation received a lot of attention as it was attached in a Reddit tak to je docela toxic od těch Rioťáků, no, říkám.
post with over 22,000 upvotes announcing the cancellation. A jako k čemu jim to vlastně ublíží, pokud v tom nebudou prodávat skiny? Když udělá někdo server na starý lolko a nebude tam prodávat skiny, jako v čem to Riotu ublíží? Jako v ničem reálně. Peníze jim jako ucházet nebudou. Pokud to nebude nějak placený nějakým způsobem. Pokud to bude zadarmo, tak což by to Riotu mělo vadit, vole. Ty lidi do toho dali jen vlastní čas, nadšení prostě a chuť zahrát si tu starou, vole, verzi lolka. A pravděpodobně, když si zahraju tu starou verzi lolka, tak pak si půjdu se zahrát tu novou, že jo. Takže by mi to ještě pomohlo. Ublížím to, protože to odseje část lidí od nového lolka. Podle mě ne. A podle mě by tam bylo, pokud nemáš prostě, já nevím, stovky zaměstnanců, kteří se o to budou starat, o tady ten starý, jakoby legacy server, když to tak nazveme, nebo Chronoshift, tak tam bude strašně moc bugů a ti, co to dělají jakoby pro zábavu, tak to nebudou stíhat opravovat. A podle mě se to sesype po nějaké době, no. Takže ani není potřeba to nějak jako banovat nebo něco od Riotu, protože ti nadšenci do toho, co to dělají zadarmo, že jo, jenom ze vlastního nadšení, tak se jim to prostě rozsype pod rukama, podle mě stejně. Ono to už reálně existuje, je to S1, jmenuje se to Chronoshift, ale musíš tam být registrovaný jako tvůrce. Bohužel ještě čekají na povolení od Riotu. Jako těžko říct, jak dlouho bychom toho vydrželi, víš co? Podle mě bychom si to zahráli třeba měsíc a pak by nás to možná přestalo bavit, no. Že ono jako jasně je to nostalgie a taky bych si to rád zahrál. Já jsem začal hrát až v Season 2, strašně mě to bavilo. Jsme takový to prvotní nadšení do té hry. No já nevím, ale k čemu věřit. Jestli fakt už to existuje a čekají na povolení od Riotu. Of the project, but the focus was directed to making fun of the writer for how he handled the situation, with comments such as, "That can't be real. This looks like a parody." Considering how childish this all reads from the employee's side, I wouldn't be surprised if they used the name Zed because they lurk from the shadows gathering all information and such. Should have gone with Shaco, considering what a clown they are. Riot had to later publicly address the matter and said, quote, "Regarding the exchange with Zed, we're disappointed with the tenor of the conversation and will be addressing this internally." Anyway, in conclusion, everyone makes mistakes, even the creators of your favorite video game. Sometimes executives even fart on their employees because it's funny, but that's a different story. Thank you for watching. It's funny. As a comedy bit, he has repeatedly touched subordinates, balls or butt, or farted in their faces. Co? Týpek svým spolupracovníkům šahal na prdel nebo na koule a prděl jim do ksichtu. But that's a different story. Thank you for watching, consider subscribing, and it's been a pleasure. To je píčovina. Dobrý brejko. Tady mám ty tam lajkuše, hoši. A hej, mimochodem jsem se psal vlastně Rioťáka, jako na který mám kontakt, nebo který se mnou má komunikovat, když něco potřebuju. To takhle máme, jakoby. Ti, co jsme v partner programu, tak máme jakoby přidělenýho prostě Rioťáka, s kterého se můžeme ptát na cokoliv, může nám pomáhat a tak, no. Ptal jsem se na to, jestli si můžu stáhnout ten mod na to, aby moje lolko vypadalo tak jako lolko ze Season 1 třeba, nebo ze Season 3. A on mi řekl tak něco jako pada, no. Že prej asi jo, ale že možná za to dostanu ban, mi řekl, no. Nevím, já. To je takový blbý, no. Chronoshift projekt byl oficiálně canceled Riotem. Nikdo k tomu nemá přístup už. Tohle jsou staré nahrávky a prostě uploadnul, no. Starý lolko, kámo. Čum na to. Tak asi to fakt fungovalo nějakou dobu, no. Dneska už podle mě to asi fungovat nebude, no. Opal for harmony. Kokos. To je nářez, kurva. To je nářez, bráchu. Starý tarik. Mana potky. Crazy. A to jsou ty gold per itemy tady ty. To skoupil prostě na supporta 3 itemy, co ti dávali gold per second, no. Tady tyhle ty dva určitě. Ty spodní. Tenhle ten vrchní byl, myslím, že na mana regen, no. To je starý lolko. Bylo to úžasný, kámo. Kámo, štírna. Tady vypadá jako celá prasečina, no.
Dříve bylo vše lepší? Opal for No, já nevím, no. Jako zahrál bych si to, ale nevím, jestli bych toho fakt vydržel, no. Těžko říct. Blitz má furt stejný model, že? Trinda vlastně taky. Já to tak koukám. Zajímavý. Tady má ještě Chronoshift nějaký. Před 11 dnama. Má si nahranej hodně her z toho, nebo co? 6v6 na staré, kámo, 3v3 mapy, ukáž. To byla úžasná mapa. Na tom jsem hrál až do levelu 30, no. Do prvního levelu 30. Ale byla to strašně obrovská mapa, no. Takže tam pak dali i jako moc 6x6, koukám, no. Že hezky to vypadá, ne? Víš to, jak je to vymazlené. Má to své kouzlo, ne? A vidíš, už tady píše, že je to známý bug, nemůžu vidět žádný health bar, nebo asi svůj health bar nevidí, nevím, jo, ale říkám, bylo by to strašně zabugovaný a to byl problém v tom docela, no. Že ti developeři toho jako by byli prostě, nebyli by to jako full time developeři, no. Tady ty fanoušovský servery by zanikly po čase, si myslím, z tohohle důvodu. Kvůli těm bugům a podobně. No a nic, no, tak to balíme dneska už je strašně pozdě. Fungoval bug s Blitzem, že když si backoval a hooknul si na poslední chvíli, tak si ho odnesl na spawn. Ale tak tam bylo takových bugů hromada z začátku. Jsi mohl s Lísinem kvéčknout přes celou mapu, když ti někdo odportil, že jo. Mohl se za Dáriu se takhle při recallování hooknout 5 lidí do fontány. Nevím co všecko.